Hej, Coimbrasové! Máme vás v pasti jako krysy. Kdo jste? Kapitán Van den Bosch. A jeho psi války. Co chcete? Chceme ty dva Coimbrase. Ať jdou odsud ven, nebo ten barák do základu zničíme. Dejte nám čas na rozmyšlenou. Máte 2 minuty, víc ne. Pak tam vtrhne. Začínám počítat. Poslouchejte. Když půjdeme všichni spolu ven, ostřelej nás všechny 4. Jestli půjdu ven já s ním, odprásknou nás a vy ušetříte 2 miliony babek. Ale my nejsme tak hloupí. Jestli vy dva půjdete ven, zabijou vás. A vy si vezmete ty 2 miliony sebou. Ale jestli ty a malý bratranec půjdete ven, zabijou 2 z vás, což znamená, že velký bratranec a já budeme bohatý a v bezpečí. To se mi nelíbí. Ale jestli velký bratranec a já půjdeme ven, zabijou nás a vy dva si budete užívat. To je lepší. Ne, to je horší. Počkej, takhle je to. Malý bratranec a velký bratranec nejdřív podepíšou šek a pak půjdou ven. Přesně dobrý nápad. Díky. Ale tak ztratíme naše peníze a naše životy. Co je na tom, stejně si to sebou nevemete. Dobrá, Coimbrasové, váš čas je u konce.